Z knihy Exodus z 20. kapitoly, prvních 16 veršů. Bůh vyhlásil všechna tato přikázání. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh. Já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Nebudeš mít jiného Boha mimo mne. Nezobrazíš si Boha s podobněním ničeho, co je nahoře na nebi, dole na zemi, nebo ve vodách pod zemí. Nebudeš se ničemu takovému klanět, ani tomu sloužit. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, Bůh žárlivě milující. Stíhám vinu otců na synech do třetího i čtvrtého pokolení těch, kteří mě nenávidí, ale prokazuji milosrdenství tisícům pokolení těch, kteří mě milují a má přikázání zachovávají. Nezneužiješ jména Hospodina, svého Boha. Hospodin nenechá bez trestu toho, kdo by jeho jména zneužíval. Pamatuj na den odpočinku, že ti má být svatý. 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale 7. den je den odpočinutí Hospodina, tvého Boha. Nebudeš dělat žádnou práci, ani ty, ani tvůj syn a tvá dcera, ani tvůj otrok a tvá otrokyně, ani tvé dobytče, ani tvůj host, který žije v tvých branách. V 6 dnech učinil Hospodin nebe i zemi, moře a všechno, co je v nich, a 7. dne odpočinul. Proto požehnal Hospodin den odpočinku a oddělil jej jako svatý. Cti svého otce i matku, abys byl dlouho živ na zemi, kterou ti dává Hospodin tvůj Bůh. Nezabiješ, nesesmilníš, nepokradeš, nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví. Slyšeli jsme slovo Boží. Díky. Druhé biblické čtení je z Lukášova evangelia, z 19. kapitoly, 1. až 10. verš. Ježíš vešel do Jericha a procházel jim. Tam byl muž jménem Zacheus, vrchní celník a veliký boháč. Toužil uvidět Ježíše, aby poznal, kdo to je, ale poněvadž byl malé postavy, nemohl ho pro zástup spatřit. Běžel proto napřed a vylezl na moruši, aby ho uviděl, neboť tudy měl jít. Když Ježíš přišel k tomu místu, pohlédl vzhůru a řekl: Zaché, pojď rychle dolů, neboť dnes musím zůstat v tvém domě. On rychle slezl a s radostí jej přijal. Všichni, kdo to viděli, reptali: On je hostem u hříšného člověka. Zachou se zastavil a řekl pánu: Polovinu svého jmění, pane, dávám chudým, a jestliže jsem někoho ošidil, nahradím mu to 4x. Ježíš mu řekl: Dnes přišlo spasení do tohoto domu. Vždyť je to také syn Abrahamův. Neboť syn člověka přišel, aby hledal a spasil, co zahynulo. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu dík. A jsme tedy u 9. přikázání, které známe v té verzi: Nevydáš proti svému bližnímu křivé svědectví. Proč by vlastně měl člověk falešně svědčit proti svému bližnímu? Přemýšlel jsem nad tím, je určitě mnoho důvodů, proč člověk říká o druhém něco zlého, něco nepravdivého. První důvod je nevědomost. Prostě nevíte, něco jste možná slyšeli, něco se domníváte, získali jste nějakou představu o tom druhém a tak to řeknete, ale ona to není pravda. Svým způsobem je to omluvitelné, ale jenom částečně, protože člověk by neměl říkat něco zvláštně o druhém, co nemá ověřeno. Takže je to věc, která je napováženou, a vždycky, když něco takového říkám, měl bych dodat, ale nevím to přesně, jenom jsem to slyšel, možná to není pravda, je třeba si to ještě ověřit. Proti bližnímu můžeme mluvit také tehdy, kdy chceme nějakým způsobem se vyrovnat s vlastní nejistotou
nebo s vlastním strachem. Je to výsledek jakéhosi černobílého vnímání světa, ve kterém máme rozdělené lidi na dvě škatulky, na ty, kteří jsou s námi a na ty, kteří jsou proti nám. Na ty, kteří jsou naši přátelé a na ty, kteří jsou nepřátelé. A to svědectví proti bližnímu potom může vypadat takto. On to sice neudělal, ale mohl to udělat. Trošku absurdní výrok, vidíte. Nebo on to neudělal, ale to je stejné, jako kdyby to udělal. Nebo neřekl to, ale určitě si to myslel. Nebo když říká tohle, tak je určitě schopen říci i tamto. Nebo když dělá tohle, tak je schopen udělat i tamto. No vám přijdou ty výroky nesmyslné a z hlediska logiky jsou nesmyslné. Já jsem je strašně často slyšel na svou vlastní adresu. To je takové to, kdy vám někdo podsouvá falešné úmysly, falešné motivy. On to nemůže dokázat. On to nepotřebuje dokázat, protože on je o tom dopředu přesvědčený, že prostě to zlo je ve vás. Takováto falešná svědectví svědčí o strachu, o nejistotě, o černobílém vidění světa a právě o tom rozdělení, ve kterém my ty, jež považujeme za nepřátele, nejsme schopni spravedlivým způsobem ohodnotit. Takže je musíme poškodit za každou cenu. Pak tady máme třetí důvod, proč vydáváme proti bližnímu falešné svědectví, a to je nedostatek rozhledu, nedostatek vzdělání, lenost, neochota dobrat se pravdy. Stačí nám chýry, stačí nám pověsti, stačí nám jenom nějaké řeči, stačí nám velmi jednoduchý výklad skutečností. Protože mnohem jednodušší je opakovat to, co říkají všichni, než si zjišťovat, jaká je pravda. Mnohem jednodušší je někoho obvinit, nežli si zjistit, jestli ten člověk se skutečně provinil, anebo ne. Ale, a teď už trošku vystupuju tady z těch důvodů, proč vydáváme proti bližnímu falešné svědectví, chci upozornit na to, že jsme na půdě dekalogu, že jsme na půdě, v níž Hospodin Bůh oslovuje ty, které osvobodil, z nichž učinil své partnery, z nichž učinil to své ty. Je to možné, aby člověk, který udělá s Bohem takovou zkušenost, zkušenost vysvobození, zkušenost znovu nabití nějaké vnitřní svobody, tak aby si léčil svou nejistotu falešným svědectvím? Je možné, aby plácal bez ověření o druhých zlé věci? A to nemusí být jenom jednotlivec, to může být skupina, to může být vláda, můžou to být politici, můžou to být Evropská unie, nebo já nevím kdo. Je možné, aby vysvobozený člověk znovu propadl strachu a nejistotě a začal obviňovat ty, kteří jsou kolem a nemají s tím nic společného? Falešné svědectví ale může člověk vydávat také kvůli penězům. To je velmi jednoduché. Nakonec podplacený člověk svědčil i proti Kristu. Je to jednoznačně zavržení hodné, ale dnes bych řekl, že se nám rozšiřuje tahle ta kategorie ještě dál. Proč vlastně mnozí lidé šíří falešné zprávy na internetu? Proč šíří různé spiklenecké teorie? Proč obvinují kde koho?
proč se šíří ty hoaxy a tyhle ty zlé věci ve virtuálním prostoru. Možná, že někdo to dělá za peníze, možná, že to někdo dělá prostě proto, že z toho má nějaký jiný zisk. Co je vlastně hybridní válka, která se vede prostřednictvím lží a polopravd? A kdykoliv někdo z nás pustí do oběhu anebo opakuje jakési falešné obvinění kohokoliv, ať už je to Amerika, Soros, nebo uprchlíci z Afriky, nebo to je jedno, jo? Tak vlastně se podílíme na vydávání falešného svědectví, které vzniklo kvůli penězům, nebo kvůli nějakému zisku, nějakému profitu, který z toho někdo má. A zase můžu, pokud jsem poznal Boha jako toho, který demaskoval všechny lži o mně a tím mě osvobodil od toho falešného sebepojetí, můžu do tohohle naskočit, do tohoto průmyslu lži? Myslím si, že ne, že to je neslučitelné. Přestože vím, že mnozí křesťané šíří zlé, poplašné, falešné zprávy. Svědčit proti bližnímu lze, ale i prostě z čiré nenávisti. Je to můj nepřítel a já vím, že mu svým falešným svědectvím můžu citelně ublížit. A tak muž hází hnůj na svou bývalou ženu a ona na něj. To se děje, když se rozpadne manželství. Zaměstnanec očerňuje zaměstnavatele, žák učitele, farník faráře. Prostě jenom proto, že toho druhého nemám rád. A nebo že to je takový mainstream nadávat na někoho a uvádět k tomu nějaké své důvody. Samozřejmě nikdy nepřiznám, že to je nenávist, takže vlastně nakonec oklamávám i sám sebe a přesvědčuji i sebe, že to je pravda, že on skutečně ten učitel nebo ten zaměstnavatel nebo ten politik, že se chovají tak, jak se chovají. Ale ta pravda to není, protože naše hořkost, naše neláska, naše nevyrovnanost nás většinou zbavují objektivity. Když máte v rodině nějaké nezhody, když se tam někdo nesnáší, když si něco neodpustil, tak nejsme objektivní. To je zkušenost farářů, kteří se baví s těmi jednotlivými stranami konfliktu v té rodině a zjišťují, že všichni mají svou pravdu. Ale ty pravdy se nedokážou protnout, že jo? Protože to je jenom ta jeho perspektiva nebo její perspektiva, s kterou líčí, jak k tomu konfliktu došlo. Je to velmi těžké. A my víme, že falešné svědectví je velmi zlá věc, může být potrestán nevinný člověk, platí to nejenom v justici, platí to i v našem životě, spousta lidí je tak zdiskreditovaných falešnými zprávami nebo nějakou pověstí, která o nich jde, že vlastně nemají šanci se nějak prosadit. Hospodinův vyznavač se pozná podle toho, že od nenávisti osvobozen je. Protože nenávist je to sevření, od něhož ho Bůh osvobodil. Prostě falešně nesvědčí, protože nechce, aby ten druhý byl poškozen. Má jiný zájem. Nemá zájem na tom, aby byla odhalena jeho pravda, ale má zájem na tom, aby byla odhalena jeho láska. To je rozdíl. Protože jeho pravda je vždycky subjektivní a pokřivená. Ale láska je jenom jedna. Láska je vždycky milosrdná, odpouštějící, nehledá svých věcí. A tak, když se odhalí jeho láska, tak to vždycky je pravda. Byť na úkor nějaké objektivity. Hebrejský text 9. slova dekalogu, když přeložíme otrocky ta hebrejská slova, tak zní takto.
nebudeš odpovídat v bližním jako svědek falše. To strašně krkolomné, vidíte. Proto ti překladatelé z toho musí udělat nějakou českou větu, tak z toho udělali tu větu, která tam je. Ale stejně to pozoruhodné. Mě tam nejvíc zaujalo to svědectví falše. Nebudeš odpovídat proti bližnímu nebo dokonce v bližním jako svědek falše. A přemýšlel jsem nad tím, že Boží království je království pravdy, kde nemá místo faleš. Znamená to, že v tom Božím království je místo pro každého člověka takového, jaký je. Rozumíte? Že ten člověk v Božím království ze sebe nemusí nic dělat. My ve společnosti lidí ze sebe musíme něco dělat. Když se ucházíte o místo někde, tak o sobě napíšete životopis, aby vás vzali. A oblečete se tak, abyste udělali dojem. A řeknete o sobě věci, které jsou pěkné. Nebudete tam říkat, že jste taky leniví. A že čas od času si třeba vypijete. Nebo že jste nespolehliví. No to by vás nevzali, že jo? Když se chlap uchází o ženu, nebo dívka o chlapce, no tak nebude přece tomu druhému říkat, jak jsem hloupý a jak se na mě nedá spolehnout a takovéhle věci. No prostě snažím se působit dobře. A je to přirozené. Ale Boží království, tam se nic takového předstírat nedá. Protože tam nás Bůh přijímá takové, jací jsme. To je království pravdy. Rozumíte, že v tom Božím království nemá smysl se tvářit nějak jinak. Protože to stejně neplatí. Ten Pán Bůh přece vidí do lidského srdce, tak co chcete komu říct? A ty lidi nakonec na to taky přijdou. Že jo? Tak to mi přijde jako hrozně důležité, že v tom Božím království člověk může být sám sebou, nic ze sebe nemusí dělat, na nic si nemusí hrát, nic nemusí předstírat. Dokonce i své hříchy, ty temné stránky své osobnosti, nejenom může, ale má přiznat, vyznat, otevřít, přinést do toho Božího světla. A je to království, které díky tomu, že tam funguje pravda, tak je místem, kde můžete růst, kde se můžete zbavovat těch věcí, které jsou zlé, kde může člověk růst v poznávání, kde dospívá a dosáhnete zralosti. A proti tomuhle tomu království, tedy proti království Božímu, jako opozitum je království lži, falše, nepravdy. A to známe ze světa, Bible tomu snad i tak říká, jako svět, jako systém, který se pravdy bojí. Vy nemůžete říkat pravdu, být vždycky pravdivý, protože byste v tom světě neobstáli. Ve světě totiž jde o úspěch, o moc, o peníze, no a taky o zábavu a o požitky. Vždycky je třeba zamaskovat vnitřní prázdnotu, strach, existenciální nezakotvenost. To, že jste závistiví, že druhé odsuzujete, že jste hádaví, že jste na prachy. To se snažíme zamaskovat v tom světě, abychom působili jinak. No jo, ale vlastně tím lžeme. Tím působíme jako světkové falše. Falše o sobě. Protože ze sebe děláme něco, co nejsme. Svět používá faleš, protože prostě nemůže odhalovat pravdu. Pak by totiž bylo poznat a bylo by naprosto zřetelné, že všechny ty priority světa jsou marné a prázdné. Že o to, o co jde tolika lidem,
vlastně jít nemá, protože to jsou věci, které jsou pomývé, že na tom se nedá postavit život. Faleš se skrývá i v tom, co svět nabízí jako naplňující, jako to, co dává životu smysl, ať už jsou to ty věci, které člověk má, auto, dům, vybavení bytu, chytrý telefon, oblečení, nevím co. A nebo ať už je to to, co vám svět nabízí jako náplň života, jako to, co vás uspokojí. Všechny zábavy, užívání si. Mimochodem, všimli jste si, jakou inflaci prodělalo tady to slovo za poslední léta? Hlavně si užít. Užili jste si ten film? Už se nezeptáte na to, jestli jste z toho filmu měli nějaký užitek, nebo jestli jste se dobře bavili, ale jestli jste si ho užili. Zvláštní věc. Nejde o hloubku, ať už vztahu, o krásu, o hloubku poznání. Jde prostě jenom o ten dojem, o ten momentální pocit, momentální emoci. O fotku na Facebooku a smajlíka v SMSce. A ten život nás vždycky doběhne. A my zjistíme, že jsme prázdní a hladoví. A když ne v tom běžném životě, tak to na to přijdeme jednou na konci, kdy nás opustí všechny ty zábavy a kdy už nám nebude chutnat ani ten alkohol a kdy už třeba ani na displej toho telefonu neuvidíme, protože budeme mít šedý zákal. Povrchnost nenasytí, nenaplňuje, neuspokojuje. A proto Bůh odhaluje, že tím důležitým, tím hlavním v našem životě je nalezení plnosti toho, co přináší skutečnou radost a co nás skutečně uspokojí. A co to je? No přece láska. Nalezení lásky. A teď nemyslím jenom tu romantickou lásku, prostě krásnou mezi mužem a ženou, nebo lásku přátelskou, nebo já nevím jakou, ale myslím tím vlastně ten hluboký rozměr našich vztahů, kde se naučíme dávat a přijímat, kde v těch vztazích nacházíme hloubku moudrosti a poznání, kde v tom obecenství, společenství s druhým člověkem anebo s více lidmi nacházím pokoj, který mě uspokojuje, který mě naplňuje, protože jenom s druhým člověkem je mi dobře. Někomu je dobře možná, i když je sám, ale to není dlouhodobá věc. Dlouhodobě my jsme prostě bytosti sociálními, potřebujeme mít toho druhého. A teďka se zkusme posunout ještě dál. Může být člověk, který tohle všechno objeví, svědkem falše? Můžu jako Boží dítě svým životem svědčit o tom, že nejdůležitější je mít hodně peněz? Auto, drahou dovolenou, jídlo a sex? Rozumíte, já můžu něco vyznávat, něco přijímat, o něčem jako být přesvědčen, že je to důležitý. No ale žít úplně jinak. Jsem pokrytec. A to je obrovské riziko, které máme sami v sobě, protože my velmi dobře známe ty dobré, důležité, pěkné věci. Jsme schopni o nich mluvit, jsme schopni o tom nějak druhé přesvědčovat. Ale co ty naše praktické životy, ty konkrétní věci, za co vydáváme peníze, jak trávíme čas a tedy a tedy. Stejně tak je to v tom našem, řekněme, angažmá ve veřejném životě. Můžu jako Boží dítě být na straně politiků nebo stran nebo hnutí nebo lidí, kteří podvádějí, nerespektují zákony, klamou, skandalizují své oponenty, jsou sprostí, ohrožují svobodu a demokracii. Můžu jako Boží dítě svědčit ve prospěch falešných konceptů bezpečnosti,
kdy prostě proto, abychom zachovali bezpečnost naši, tak ty nešťastníky, kteří sem plují z té Afriky, budeme teda topit. Protože jenom tak zachováme svou bezpečnost. Můžu jako svědek pravdy být na této straně? Křesťanské hodnoty, to je slovo, na které začínám být velmi alergický, protože často ve jménu křesťanských hodnot potom slyšíte křesťany, jak mluví nenávistně vůči těm nebohým lidem, kteří opustili svoji vlast, vůči cizincům, homosexuálům, neomarxistům, ekologům a nevím komu. Jakákoliv nenávist vlastně, byť se maskuje nějakýma křesťanskýma nálepkama, jakákoliv nenávist je lež, to je lživý koncept. Ta nemůže být v souladu s Božím královstvím. Falež je všechno, co je v rozporu s Boží láskou a milosrdenstvím. Kristus ukázal, že jediný boj, který člověk může vést s nepřáteli, se bojuje tak, že za ně člověk položí život. To je jediný legitimní prostředek, který nám nový zákon ukazuje. A to položit život nemusí znamenat vždycky smrt, to může znamenat třeba to, že člověk se musí těžce zapřít, že se musí vzdát svého pohodlí, že bude trpět. Faleš říká, nepřátelé je třeba zničit. Tak co jsme, svědky falše nebo pravdy? Pokud jsem zakusil Boží vysvobození ze sevření a z otroctví, tak ale jako svědek falše jednat nemůžu. A vždycky musím být na straně pravdy. O svém bližním prostě vydávám pravdivé svědectví. A to bych chtěl ještě prohloubit, tuhle myšlenku, protože mi přijde jako důležitá. Jak vypadá to pravdivé svědectví o bližním? A to předvedl Ježíš a je to v tom textu o Zachejovi. Co o Zachovi víme? Byl to vrchní celník, to znamená kolaborant s okupační mocí. Byl to velký boháč, to znamená velký zloděj. A jaké svědectví o něm vydal Ježíš? Víte, co on o něm řekl? Vždyť je to také syn Abrahamův. On neřekl, že je to kolaborant, že je to zloděj. Ale on řekl, že to je syn Abrahamův. Neboli. On o něm řekl, že to je dědic požehnání, jemuž Bůh chce dát život. To znamená, že on promluvil v jeho prospěch. To Ježíšovo svědectví znamenalo, že on toho Zachá rehabilitoval v očích všech. Ale objektivně vzato on byl zloděj a byl kolaborant. A přesto to svědectví pravdy znělo jinak. Znělo tak, že on je syn Abrahamův, dědic požehnání. Zvláštní. Jde tedy o úhel pohledu. Jde o perspektivu, s níž se díváme na své bližní. A zkusme si to teď přivlastnit. Jak se díváme na ty, co nám lezou na nervy, co nám ubližují, vysmívají se nám, jsou na nás zlí. Jak vidíme my, kteří si možná připadáme jako svobodní, ty, kteří jsou v zajetí peněz, moci, drog, chlastu, nezřízeného života. Manipulátory, lidi zlé a kruté. Vidíme jako Ježíš? Máme ten boží pohled na ně? Vidíme je jako děti Abrahamovi nebo jako své bližní? Pán Bůh nevidí člověka v jeho zlé roli. On o druhém nemluví jako o narkomanovi, alkoholikovi. Ale vnímá ho jako člověka a vnímá především a chce, abychom my vnímali ten potenciál dobra. Proto Ježíš říká těm, co vidí Zachea jako bídáka, jako zloděje, syn člověka přišel, aby hledal a zachránil, co je ztraceno.
On chce změnit perspektivu každého člověka, který to s Pánem Bohem myslí vážně. A my jsme Kristovi svědkové. To znamená, že naše svědectví o druhých lidech je jeho svědectvím. Je to svědectví pravdy. To znamená, že ani my nesmíme vydávat to falešné svědectví tím, že ty lidi budeme kritizovat, pomlouvat, odsuzovat, nadávat, označovat je jako alkoholiky nebo jako narkomany. Protože to by znamenalo, že takhle je soudí Kristus. Když my jako křesťané, jako Kristovi svědkové budeme takto lidi nálepkovat, tak jim vydáváme svědectví o Kristu, že i on je takto nálepkuje. A co pak to tak není? Jak je vnímána církev? Jak se lidi dívají na církev? Jako na ty, co nejvíc moralizují a potom zneužívají děti. Jako na ty pokrytce. Jako na ty, co jsou vlastně lživí a falešní. Všecky jenom mustrují a odsuzují. Takový je Kristus? Takhle má církev vypadat? Tady se za mnohá desetiletí, možná staletí, vydávalo falešné svědectví o Kristu. Naším úkolem je být svědky pravdivými, být svědky pravdy. Tak, aby druzí lidé žasli a ptali se, zkoumali a zjistili, že to naše svědectví je motivováno tím, že jsme objevili, jak se Bůh dívá na člověka. Znamená to nestrácet naději ani u těch největších lumpů. A být stále připraven na to, že i oni budou chtít vstoupit do pravdy Božího království. Jedna paní farářka husická kdysi mě říkala, ty nemůžeš o druhém člověku říct, že je to bídák, protože ty nevíš, jestli ho v noci nenavštívil Bůh a něco se s ním nestalo. Bohužel často na to zapomínám. Domnívám se, že nejlepší misijní strategie pro 21. století je vidět svět Kristovýma očima a vydávat o něm svědectví, jaké o něm vydával Kristus. To nejpravdivější svědectví, nejdůležitější svědectví. Svědectví, že to prostě stojí za to a že to Pán Bůh s nikým nevzdává. Neodpovídáš v bližním jako svědek falše. Tak možná ještě poslední faleš. Co si pod tím představíte? Předstíranou lásku, předstírané přátelství, předstíranou dobrosrdečnost, předstíranou přívětivost. Tak to už neděláš. Protože to nepotřebuješ a nechceš. Ty už si totiž dobrotu, lásku, přívětivost dostal. Ty nemusíš předstírat. Hledej, pátrej, otevři dveře, probuď a nech ji proudit na svého bližního. Vždyť to máš, vždyť jsi dostal. Nic už nemusíš předstírat na nic hrát, protože láska je pravdou tvého života. Je to tak? Je láska pravdou našeho života? Teď něco vy říkáte, já na to říkám amen.